Milí priatelia, dnes sa budeme rozprávať s parazitologom Jaroslavom Flegrom. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Pán Flegr, od toho nášho minulého rozhovoru sa veľa zmenilo, tak poďme na tie aktuality, ale začnem tým, že po internete koluje taký obrázok s textom, keby som ho mal parafrázovať, tak v podstate v ňom hovoríte, že, alebo je napísané, je tento výrok prisudzovaný vám, že táto pandémia nakoniec zvýši nejaké to priemerné IQ populácie, pretože tí menej inteligentní sa nezaočkujú a umrú. Je toto autentický výrok, alebo... No je, ale já jsem ho pak musel odvolat. Ono se ukázalo, že to tak nebude, že bohužel COVID si vyrábí nový blbce. Ono je problém, že ten, kdo prodělá COVID, tak výrazně se sníže jeho kognitivní schopnosti. Zatím víme, že to snížení trvá zhruba, no určitě trvá 6 měsíců minimálně. Doufejme, že se to vrátí zpátky, ale ty lidi, kteří prodělali COVID, tak opravdu říkají, že mají horší schopnost soustředění, horší IQ, horší krátkodobou paměť, než ty, kteří to neprodělají. Takže bohužel průměrný IQ se po epidemii nezvýší, i kdyby teda ty očkovaný nějakým způsobem z té populace byly eliminovaný. Ako hovorí pán predseda Fico, strašná choroba, to je strašná. Vy ste ale v tom poslednom rozhovore hovorili, že do konca leta príde nejaká nová mutácia, na ktorú vakcína nebude zaberať. Toto sa nestalo. Je to jedna z predpovedí, ktorá vám nevyšla? Jo, zatím to vypadá dobře, že ještě nepřišla. Klidně přijít ještě může. Jako ten selekční tlak v těch dobře proočkovaných státech je docela silný a ten virus teď hledá způsob, jak prolomit tu vakcínu. Ta delta jí do značné míry prolomila tu ochranu, jo? Protože dneska ta vakcína už nedělá rezistenci, ale dělá toleranci. Což jako je taky hrozně důležitý, protože ty lidi, kteří jsou vakcinovaní, tak umírají mnohem míň a jsou jejich zdraví je poškozený mnohem míň, než kdyby nebyli. Ale nezabrání to tomu přenosu. Sníží to asi tak na polovinu. Ty, kteří jsou očkovaní, ta jejich infekčnost je zhruba poloviční a taky prostě jsou infekční kratší dobu. Ale infekci to nezabrání. Ale zabrání to tomu, že teda že budou mít těžký průběh té nemoci a podlehnou. Vy pravidelně takmer v každém vašem statuse apelujete na vakcináciu, na očkovanie. Argumentov tých ľudí, ktorí sa nechcú zaočkovať, je samozrejme veľa, ale jeden z tých najčastejších je, že aj neočkovaný človek je v nemocnici, aj neočkovaný človek zomrie. Čo by ste im na to povedali? No to je že nejsou potřeba bezpečnostní pásy v autě, protože jako i lidi, kteří byli přikurtovaní bezpečnostním pásem, tak přece umírají. No tady je důležitý, jaká je pravděpodobnost. A u těch očkovaných je, když mají třetí dávku, tak je o 95% nižší, než když nejsou. To si vemte, že prostě ze 100... Takže 20krát mají větší šanci na přežití. 20krát větší šanci na přežití. No to je prostě fantastická jako výhoda. To, že vidíme, že v nemocnicích je srovnatelný počet očkovaných a neočkovaných, no to je samozřejmé. V rozumných zemích rizikoví, to znamená hlavně ty starší, tak jsou naočkovaný přes 90%. Takže jako je jasný, že když z větší části, jako kdyby nefungovaly ty vakcíny, tak by tam bylo v nemocnicích 95% očkovaných, těch seniorů. My vidíme, že je tam víc těch neočkovaných, než těch očkovaných, tak je zřejmé, že teda ty vakcíny proti tomu těžkému průběhu nemoci chrání pořád ještě výborně. Ďalšia otázka je, ako vlastne pracovať s tými očkovanými. My na Slovensku, možno ste aj zachytili, máme tú debatu, aj parlament tento týždeň prijal nejaké opatrenia. Či tých očkovaných nejakým spôsobom zvýhodniť v zmysle, že
Neviem, či poznáte náš COVID automat, ale napríklad v čiernych okresoch už funguje v reštaurácii len výdajné okienko. Debatuje sa o tom, či zaočkovaných pustiť do reštaurácií, či ich pustiť do hotelov a tak ďalej. Pretože padá aj ten argument samozrejme, že aj očkovaný to môže prenášať a tak ďalej. Ako to vidíte? Já si myslím, že i ty očkovaný by měly být jako rozhodně teda v okamžiku, kdy vrcholí nějaká vlna, jako třeba teďkon, tak by měly být braný jako potenciálně infekční. To znamená rozhodně nosit roušky a rozhodně i oni by měly být omezený jako třeba co do počtu, kolik lidí tam má chodit. A i to testování. Když je opravdu nějaká akce, ale to nemusí být 100 lidí. To může být prostě, já nevím, porada nebo tak, kde je teda 6-7 lidí v týmu, tak jako především by to nemělo být, když je možný udělat videokonferenci, ale když už, tak ty lidi by se měli na místě otestovat antigenním testem. Dobře, tak se spýtám úplně rovno. Aké podmienky by mali mať dnes podľa vás zaočkovaní a aké nezaočkovaní? Kde by mal byť ten rozdiel? Momentálne bych nedelal rozdíly. V okamžiku, kdy teda vrcholí tá vlna a kdy hrozí každou chvíli přetečení kapacit nemocnic, tak tam by mělo být, měli bychom přijmout veškerý jako opatření k tomu, aby k tomu nedošlo, k tomu přetečení, anebo aby se to aspoň zpomalilo. To znamená, i ty očkovaný by měly být braný jako potenciálně nebezpečný. Zejména ty, kteří byli očkovaný před půl rokem. Ty lidi, ty starší lidi už dneska tu imunitu mají velice, velice slabou a ty, kteří byli očkovaný tou jednosložkovou vakcínou u nás, Janssen, tak ty už má jenom asi 15% ochranu. Takže to je v podstatě dneska už na nic. Ty by se měli okamžitě převočkovat. Hovorí se o booster dávkách vlastně, ale myslíte si, že nebude aj toto prispievať k určitej nevôli, že im slubovali ľuďom, dajte sa dvakrát zaočkovať, budete slobodní, teda aspoň tak to bolo na Slovensku a teraz znova ďalšia vakcinácia. Vy dokonca hovoríte o opakovanom očkovaní priebehu možno nasledujúcich 10 rokov. No jo, protože jako ty sliby to říkali novináři. Jako odborníci jasně věděli, že proti takovýmhle typu patogenu se bude muset převočkovávat. Teď to víme, že je potřeba pravidelný převočkování. Já jsem to říkal asi před rokem, že se budou ty starší lidi muset jednou za půl roku nejspíš očkovat. Ty intervaly se pak budou prodlužovat, jo? Ale teďkon každému bylo od začátku jasný, že to není konec epidemie, to, že se naočkujeme. Zachránilo už to obrovské množství životů, já nevím, jak na Slovensku, ale v Česku při té největší vlně v únoru, tak ta vlna byla opravdu co do infekcí mnohem větší než ta předchozí, ale už tam umíralo méně lidí, protože docela velký procento těch rizikových bylo naočkovaných. Takže už to zachránilo opravdu tisíce lidí a určitě to teď ještě zachrání, ale je potřeba ten booster. Opravdu ty dvě dávky nestačí. A to při všech typoch vakcín, alebo len mRNA? Všechny, samozřejmě všechny. Některé jsou lepší z těch vakcín, třeba nejlepší se zdá být Moderna, ale i ta potřebuje potom tu třetí dávku. Jinak bych doporučoval, kdo má dvě dávky Pfizer, nebo tak, ať si dá jako třetí Modernu, protože tam je kombinovaná imunita, je to proti trošku jiným místům na tom spike proteinu a je větší šance, že to bude chránit proti nějakým variantám toho genu, ať těch, který už teď jsou, anebo těch, který nejspíš ještě přijdou. Keď to prirovnáme k očkovaniu chrípke, tak vlastne vy hovoríte, že by sme sa mali opakovane očkovať, ale aj pri chrípke je to tak, že vy sa vlastne očkujete tým minuloročným variantom? Alebo viete, že aká je tá aktuálnosť, že keď, ja neviem, teraz bude nejaká vakcína nejakého nového typu, tak ako aktuálna bude voči tej mutácii, lebo mutácia sa asi nepýta,
rôznych tých európskych liekových spoločností a tak ďalej. Tá pracuje veľmi rýchlo, ale naopak, tá vakcinácia a ten proces schvaľovania je o dosť pomalší, tak tým sa iba pýtam, že či tie vakcíny, čím môžeme veriť, že budú tzv. Up to date. Zatím se zdá, že jsou docela, že nezastarávají, že jsou velice dobře účinní i proti té nové variantě. Ten virus se naučil jako žít v tom těle organismu, i když na něj útočí ta vakcína. Takže infekci to nezabrání, ale nemůže se množit tak rychle, jako kdyby tam ta vakcína nebyla. Ale neprolomil tu vakcínu. Jako jo, zatím skutečně ani ta delta, i ta delta je jako vnímavá proti působení té vakcíny. A to je taky důvod, proč ještě nemáme ty vakcíny druhé generace, který jsem sliboval už taky před půl rokem, no už díl. Že nie sú ešte až tak potrebné. Nejsou potrebné, pretože zatím skutečne jako tyhle fungujú docela dobře. Oni sú chytře vymyšlení. Oni totiž směřují proti tomu spike proteinu, ktorým se ten virus váže na jeden z receptorů na té buňce. A když by si to ten virus změnil, aby se mu tam nevázala ta vakcína, tak by se sám nevázal ani pořádně na tu buňku. Takže on má strašně dost málo možností, jak se té vakcíně vyhnout a proto zatím ty vakcíny fungují relativně dobře. Ale neměli bychom na to spolíhat, prostě příroda je potvora a virus ještě větší a je možný, že časem přijde na to, jak se tam navázat, aby přitom neskazil tu vazbu. Takže je potřeba, aby zejména teda instituce státní se připravovaly i na možnost, že se objeví varianta a během měsíce se rozšíří teda po světě, proti který budou i ty očkovaný bezbraný. Takže je potřeba nějaký alternativní strategie, takový jsou. To je právě to plošné PCR testování, kde je úplně jedno, jaká je to varianta, ale když se to bude opakovat periodicky, tak se zastaví průběh epidemie, i když nebudeme mít vakcínu. My jsme mali 16. novembra tento týždeň rekord na Slovensku. Vy jste příliš nezaostávali, mali jste trojnásobný počet, rekord mali aj v Německu. Čo sa to deje? Je to naozaj tou vysokou infekčnosťou delta variantu, alebo je to preto, že už tak to testovanie je také rozšírenejšie a viac sme toho schopní zachytiť? A vlastne koľko, lebo my sme napríklad na Slovensku máme takmer 30% pozitivitu tých PCR testov, takže je možné, že to máme koľko násobiť tých pozitívnych? Dvomi, dve a pol, tromi? No určite, takhle, my máme 40%. Jo. Takže přes 40%. Takže zase jste lepší v něčem. Zase jsme lepší. Takže zase jsme evidentně horší. Jako jo. To je jasný, že prostě ta nálož je tady mnohem větší a ty čísla v Česku jsou větší. Jako to zvýšení by se tam mělo dát jako víc než na Slovensku. Takže jsme na tom zhruba stejně. Ten důvod, proč je to tak vysoký, to je jednoduchý. To je chování státu. Dřív v těch minulých vlnách, v okamžiku, kdy jsme se, nevím jak na Slovensku, ale v Česku, když jsme se dostali nad 15 000 nakažených denně, tak se o ničem nediskutovalo a udělal se lockdown. Zarazilo se to všecko, samozřejmě strašně drahá věc, strašně nepříjemná věc, ale v okamžiku, kdy jsou plný jipky a kdy je jasný, že skolabovala akutní péče, že už člověk s infarktem není kam ho položit, tak už se o tom nediskutuje, to už je i politicky průchozí a udělá se ten lockdown. Jenže dneska tím, že ty rizikoví jsou z větší části chráněný a navíc chráněný jsou ty politici, kteří o tom rozhodují, kteří jsou taky naočkovaný, tak osobně jim nic nehrozí, tak se nechala ta epidemie jet dál. Takže rekord v loni v Česku bylo asi těch 16 tisíc denně nakažených. Dneska, teď jsme byli na přes 22,5 tisíc. A klídek, žádný drastický opatření se nedělá. To znamená, bude stoupat,
o třetinu až o polovinu každý týden. Takže se samozřejmě znova zaplňují teda ty jipky, i když už dneska se tam dostává menší procento lidí z těch nakažených. Ale to nevadí, nebo to nám nepomůže, protože my klidně necháme stoupnout tu incidenci, to incidenční číslo, ten počet nakažených za jeden den nebo za jeden týden, na mnohem větší hodnotu. Ano, tu naznačujete jistou lahostajnost politikou. A na druhou stranu, vy ste aj hovorili o istom zámere, pretože v Česku je akurát obdobie, kedy sa mení vláda, že vlastne táto súčasná vláda to chce nechať ako keby v takom tak zlom, v takej zlej epidemiologickej situácii, že potom tá situácia na jar sa vyhrotí a budú môcť byť predčasné voľby a Babiš sa, dajme tomu, môže opäť vrátiť k moci. No, ja si myslím, že v Česku tam k tomu přispívá ještě tadyhle ta výměna vlády, kdy teda Babiš, aniž by to očekával, tak prohrál volby, což je pro něj jako prohrál tím, že se zbavil všech potenciálních jako koaličních partnerů, vysál je, takže oni se mu nedostali do parlamentu. Takže dokonce ho povedal v rozhovore, že už socialistou ani komunistou nepotřebujeme, že všetci můžu volit jeho. Jo, jo, no. Čítali jste. Čítal jsem a mám pocit, že teda ho volit teďko nebudou, ale v okamžiku, kdyby se mu podařilo jako opravdu, aby došlo ke zdravotní katastrofě, kdyby jsme skutečně viděli jako to, co jsme viděli v těch prvních týdnech v Itálii, to znamená prostě ty brečící sestřičky a ty pacienti takhle po chodbách těch nemocnic a ty chladírenský auta, jako na zesnulí, jak stojí jako u zadních vchodů nemocnic, tak je možný, že by se změnila nálada, že by skutečně jako se mu podařilo tu koalici tímhle způsobem rozložit, když by se opřela nějaká z těch stran o tlak, zaštítila by se tím tlakem ulice a mohl by dojít teda k předčasným volbám, který by on mohl být schopnej, ve který by mohl dopadnout líp. Jasné. To už je skôr taká politická úvaha. Každopádne, vy hovoríte o lockdowne, ale v tom vám napríklad, v tom s vami nesúhlasí profesor Beran, ktorý je vakcinológ, epidemiológ, a on práve hovorí, že keď spravíte ten lockdown, tak práve naopak tým, že väčšina ľudí sa nakazí v domácnosti, tak keď napríklad babičke budú musieť nakupovať a tak ďalej, že sa ako keby skôr to premorí, skôr to dostanú aj tí najstarší. Čo vy na toto? No tak jako je to názor pana profesora Berana, evidentně na celém světě epidemiologové došli k jinému závěru a navíc praxe ukazuje, že v okamžiku, kdy se udělá lockdown, tak ta epidemie, ta vlna opadne, zastaví se. Je to zvláštní, ale ten virus skutečně na lockdown zareaguje velmi rychle a velmi dobře. Takže ví se, že lockdownem se dá zastavit epidemie velmi rychle a to, že si vymyslíme nějaký takovejhle konstrukt, tak to neznamená, že to tak funguje v praxi. Vy k tomu lockdownu vlastně přidáváte aj to celoplošné, ale pozor, PCR testování, alebo s celoplošným testováním máme skúsenosti. Já jsem sám byl v tom výterovom týme. Ja. Vy hovoríte, že my jsme spravili tuto zásadnú chybu, ale na druhou stranu naozaj, už v lete ste tu hovorili o tom, možno už dlhšie hovoríte o tom, že to PCR testovanie sa dá spraviť skutočne lacno. Ako to, že to ešte stále nefunguje, keď je to také podstatné a tie testy sú o toľko presnejšie aj z toho preventívneho hľadiska ako tie antigenové? Ja neviem. Ja vím, jak je to v Česku. Proste v Česku je personální jako složení ministerstva zdravotnictví příšerný. V málo který v oblasti státu je taková jako jednak nekompetence a jednak korupce. Prostě tam jsou ty tlaky ekonomický. To, jak se bude bojovat s jakoukoliv nemocí, tak to tam určují opravdu ekonomické zájmy nějakých osob. Tam je jedno, jaký tam přijde ministr.
Prostě ten úřednický aparát už má zavedený systémy, které určují, co se bude dělat a co se nebude dělat. A takže když tam přijde, když tam někdo jim nabídne zadarmo metodu, jako to udělal doktor Žďárský, metodu, kterou se dá opravdu velmi levně a velmi rychle, bez nějakých velkých investic, otestovat celou republiku de facto najednou a během týdne, tak oni nevymýšlejí, jak ji implementovat, ale vymýšlejí jenom způsoby, jak to zahrát do autů a proč to nejde. Takže tohleto v Česku je tenhle ten důvod. Proč to jako nejde ve světě, proč všichni sáhnou k tomu mnohem dražšímu lockdownu, tak to si nejsem jistý. Ku podivu to funguje v Číně. Tam, když se teď objeví v nějakém městě infekce, samozřejmě vlna, že by tam mohla být. Tak jich tam zamurují, hádám, ne? No tak ne, tak udělají opravdu celoplošné testování města, který má třeba 12 milionů obyvatel. Ale celoplošné PCR, ne antigenové, jako jsme my robili na samozřejmě, Slovensku. Samozřejmě, PCR testování. A zastavějí tu vlnu. Když se dneska podíváme na mapu světa, jak je incidenční číslo, jaký je výskyt té nemoci v jednotlivých zemích, tak vidíme, jak ta Čína úplně vybočuje jako velký část Euroázie, kde teda je té infekce málo. No právě proto, že to dělají tímhle tím způsobem, že prostě dokážou, že zareagují rychle a velmi účinně. Vy hovoríte, že my si budeme musieť nakoniec, keď toto bude zrejme, ešte sme možno tesne pod tým vrcholom, možno už sme na tom vrchole, ale až takto v tých nemocniciach necítime, ako to budeme cítiť možno za týždeň, za dva, že si budeme musieť vybrať medzi povinným očkovaním a tvrdým lockdownom. To sú dve veci, z ktorých sa... Ne, pozor. To si... Teď už nám povinný očkování nepomôže. Jako jo, to jsme mali předtím, hej? Tuhle možnost jsme měli předtím. Teď si můžeme vybrat před celoplošným lockdownem a tvrdým lockdownem, nebo plošným preventivním PCR testováním. V obě možnosti by ještě dneska mohly zabránit tomu kolapsu nemocnic. Nevím jak, na Slovensku, v Česku jsem si 100% jist, že si vybereme ten tvrdý lockdown. Protože nepočúváme doktora Žďárského. Přesně. Politici, aj minimálně teda na Slovensku, v té koaličnej časti hovoria, že největším problémem je nízká zaočkovanosť. Čo majú spoločné tie štáty, které mají nízkou zaočkovanosť? Ako jsme například my, vy, ale vy trochu lepšie, zhruba o viac ako 10%, ale napríklad také Bulharsko, Rumunsko a tie východnejšie štáty, čo ideme zo západu na východ, alebo? Mají společný nejako historii. Prostě jsou to postkomunistický státy a tam došlo k tomu, že opravdu došlo k devastaci morálky. Jako my fakt si pleteme svobodu ze sobeckostí. My nevíme, jak funguje demokracie. Prostě ale my jsme byli právě, prepačte, ale vy jste vyrastali viac v socializme, respektive no. Komunizme. A tam právě malo byť, ten kolektív by mal byť, to spoločné malo byť, ale preklopili jsme to naopak, hej, že teraz zase jsme individua. No jo, jenže ono to bylo společné jenom na papíře, ve skutečnosti bylo jasný, že tady je privilegovaná vrstva, pro který zákony neplatějí. A to neokrádá štát, okrádá rodinu? Ano, a ostatní se naučili, že stát je nepřítel. Takže v okamžiku, když dneska stát říká, že se má udělat A, tak lidi jsou naučení, že stát je pěkný prevít a že teda my musíme udělat B. Prostě stát, kdyby řekl, že neskákejte z okna, tak polovina národa vyskáče z okna. Jako jo. A nejen, že teda nevěříme představitelům státu, ale my nevěříme jakýkoliv autoritě. Prostě když odborník řekne, musí se to udělat tak a tak, nebo když se neudělá tohle, tak dojde k tadyhle tomu, tak lidi ho neposlouchají. Radši si přečtou na Facebooku, co říká támhlenc Franta z Dolní Horní a
nebo Maruška tamhle z toho, než aby poslouchali, co říkají ty odborníci, kteří se tím oborem dlouhodobě zabývají. To nejsou jenom ty jednotliví posluchači, ale to samý redaktoři novin a podobně. Prostě my jsme postkomunistický státy, jsou opravdu strašlivě zavostalí, že a strašlivě handicapovaný, zavostalý v tom pochopit, jak funguje demokracie a jak se zachází se svobodou. To prostě ještě neumíme. A druhá věc, a to platí teda pro celý západní svět, my jsme hrozný individualisti a zájem jednotlivce a práva jednotlivce nadřazujeme zájmům celku. Tohle opravdu platí pro všechny. Takže ve východní Asii tam prostě ty stařečky a stařenky umřít nenechají. Udělají všechno pro to, ať to stojí cokoliv, aby neumírali. U nás se tváříme, že to nevadí. Jako jo, že nám tady umře, já nevím kolik. A nie je to aj tak, že tam je predsa len väčšia úcta k starobe? Je. Ale to je i úcta prostě k individu, jako člověku. K člověku. Jo, tadyhle opravdu tu svobodu, ty práva toho člověka strašně moc nadřazujeme právu a potřebám té společnosti. Ono to musí být vybalancované. Jo. Samozřejmě, že jako musí ten systém zákonů a to nastavení té společnosti jako ochraňovat v obojí. Ale na západě to kyvadlo je strašně moc tím směrem k tomu individualismu. No ale ta první otázka, co mají společný ty státy, co dopadají takhle špatně, tak jednoduše, když se koukneme na státy světa seřazený podle očkovanosti, toho rozvinutého světa je nejlepší, tak vidíme, jak je tam ten zub mezi těma postkomunistickýma a zároveň, když si do toho samého grafu jako dáme, jaká je úmrtnost v těch jednotlivých zemích, tak vidíme, že to znova kopíruje tady Hlenstonov větší, je tam, kde je malá probočkovanost. To je celkem zřejmý. Opravdu ten graf je úplně jasný. Kdyby jsme měli o 20% vyšší probočkovanost, tak tady umírá podstatně méně lidí, třeba, já nevím, pětkrát méně lidí, než umírá. Důsledkom aj celé této společenské nějaké atmosféry jsou aj někdy agresívne útoky lidí, kteří nedodržujú opatrenia. Mali sme takéto útoky, rezonovalo to celým Slovenskom. Neviem, či ste to zachytili aj v Čechách, že boli naozaj ľudia, ktorí si odmietali dať rúško v nákupnom centre a nakoniec polícia ich aj použitím donucovacích prostriedkov vlastne vyviedla. Bola to veľká kauza, že či sa majú ako keby niekto za to, že si nedá rúško, či ho majú hodiť na zem a spútať a tak ďalej. Ako to vy vnímate teraz z pohľadu evolučného biológa? Je toto naozaj len taká úplne excentrická skupina na tej jednej strane Gaussovej krivky napríklad? Alebo je to taká zlá spoločenská nálada, ktorá sa len týmto prejavuje? Viete, ide mi o to, či sú takí ľudia všetci, alebo len naozaj malá menšina, o ktorej by sme nebyť Facebooku možno ani nevedeli. No ja si myslím, že je to samozrejme niekde mezi, ale blíž teda k tomu, že je to jenom ta jako hlučná a menšina. Ono je těch jako lidí, kteří jsou z toho zdeptaní, kteří jsou zoufalí, tak je hodně. Jako, jo? To může být klidně třetina populace, který jako opravdu jsou zatlačený do kouta a jako i třeba finančně. To. Takže není divu, že z toho, že tím, jak jsme variabilní, každý reaguje jinak, tak určitá část z těchto těch je to obrátí jako do agrese a jako je schopná i fyzicky napadat
prostě lidi, kteří se třeba očkujou, nebo fyzicky napadat ty, kteří očkujou a podobně. Prostě zoufalí lidi dělají zoufalé věci a některý z nich teda prostě dělají i agresivní věci. Jak s tadyhle tím naložit, jako skutečně nevím, a mám dojem, že ten postup, který teda teďkon zvolila česká vláda, to znamená, že se udělá parciální lockdown vlastně pro ty neočkovaný nebo ty, který v posledním půlroce neprodělali, tak to jenom přileje olej do ohně a to ještě víc jako vyhraní, jako poštve tyhle ty dvě skupiny proti sobě. A ono, ta agrese ze strany těch antirouškařů, to vyvolá agresi i ze strany těch prostě naočkovaných a těch lidí s těma rouškama. Protože oni jsou taky zoufalí, když vidí, že se nám zhroutí ekonomika kvůli tomu, že musíme platit šílený peníze třeba za nemocnice pro lidi, kteří se odmítli očkovat. A teďkon vyčerpají, vysajou celý ten zdravotní rozpočet, do kterého prostě přispíváme všichni a který byl určený pro nás všechny. Takže tam taky vzniká agrese. No a když se to teda jako střetne, tak prostě to může dopadnout velice špatně a to, co zatím vidíme, tyhle ty individuální akce, to je ještě dobrý. Může to dopadnout mnohem hůř. A to je taky důvod, proč já jsem teda odpůrce tadyhle té segregace jako těch očkovaných a neočkovaných. Myslím si, že proto není racionální důvod nebo epidemiologický důvod. Opravdu šířit tu infekci můžou i ty očkovaný o polominu míň, ale pořád to dokážou docela slušně šířit. A To, že jako se tím přinutějí ty neočkovaný, aby se naočkovali, no to je sice hezký, ale to nám tuhle zimu už nepomůže. Jako jo, protože v téhle vlně nám to nepomůže zaručeně, i kdyby teď se všichni naočkovali, tak než se vyvine imunita, tak to máme měsíc a půl. Takže jako teď už nás to nezachrání. No a v budoucnu prostě máme potom zase ten rok jako od března nebo od dubna jako až do toho října, kdy můžeme ty lidi přesvědčit k tomu očkování nějak jinak. Třeba když se každému dá, já nevím, v Česku 5 000 korun, já nevím, kolik by se muselo dát euro na Slovensku, no tak zase velké procento z nich... My jsme mali očkovací lotériu, nevím, či jste sledovali. Tam jste mohli dostat 100 tisíc, keď vás vyžrebu, aj viac. No jo, tak to je dobrý, ale pro určitý typ lidí. Naprostá většina lidí, kdyby prostě dostala 200 euro, tak jako... Je to účinnější než ta lotéria. Jo, akor kdyby jim to tam vyplatili na ruku. No tak to by sme boli zajtra zaočkovaní asi úplne všetci. Vy hovoríte, že táto pandémia bude trvať 10 rokov. Vydali ste aj taký súhrný článok o tých vašich predpovediach, ktoré boli nakoniec pravdivé a ktoré nie. Zhruba 80% ste sa tak trafili. Ako to teda vidíte do tých ďalších rokov? Hovoríte, že to budeme... až 10 rokov, že bude trvať vlastne táto pandémia, ale je to tak, že ona sa bude každým rokom ako keby znižovať? Takhle. Poslabovať? Ja si myslím, že ne, že takovýhle průšvih už skončí. V západní Evropě už příští zima bude v pohodě. V bývalý východní Evropě, kam spadáme, tak se obávám, že příští zima ještě v pohodě nebude. Ale ta další už v zásadě, jo. Těch 10 let, to myslím, ta doba, kdy se budeme muset převočkovávat. Minimálně seniori a rizikoví. Já si myslím, že opravdu po té třetí vakcíně už ty mladí lidi budou jako nerezistentní, ale tolerantní vůči tomu viru. To znamená, že to nebude posílat do nemocnic už podstatně delší dobu. To už nebude 8 měsíců, ale věřím, že to bude třeba 2 roky. Jo? Ale ty starší, ty seniori,
jejich imunitní systém tak dobře nereaguje na tu vakcínu. Ty mají mnohem nižší hladiny protilátek a rychleji jim to padá. Takže to si, u těch si myslím, že se budou muset tak jednou do roka převočkovávat třeba těch nejbližších 10 let. Třeba 5 let a potom už to bude jednou za 2 roky nebo něco takového. Ale... Tak jako při chřipce. Jako v podstate, ktorá tiež na Slovensku bolo zhruba tých 800 úmrtí pred pandémiou. Takže aby som to aj divákom povedal, čiže budúca zima už pre západné štáty s vyššou zaočkovanosťou bude v pohode, tam bude normálny život. Mm-hmm. U nás budeme mať budúcu zimu čo menšie obmedzenia, ale už žiadne lockdowny, žiadne preplnené nemocnice a tak ďalej. To si netroufám říct. To záleží na tom, jak se nám podaří ty lidi přesvědčit k tomu očkování. Takže to je absolutně klíčové aj do budoucna. Do budoucna je to naprosto klíčové. V tuhle vteřinu, v tuhle chvíli, v tuhle fázi epidemie, jaký jsme, to tak klíčový není a měli bychom se opravdu snažit jako o jiný přístup, přijmout nějaký jiný opatření. Já bych se fakt strašně moc přimlouval pro to plošné testování PCR testama. Igor Matovič nás určitě počúvá, takže možno také něco zorganizujeme. Jestli chce, tak já mu dám spojení na pana Žďárskýho, on má Slovensko taky strašně rád, takže jsem jistý, že zadarmo tu metodu poskytne i Slovensku. Já hned teraz napíšem Igorovi Matovičovi SMS-ku, doufám, že mi konečně odpově. Poďme, obraťme trošičku list od pandémie k vašim aktuálnym výskumom. Vy ste skúmali prítomnosť vlastne RH faktoru, ktorý sa teda týka krvnej skupiny a tak ďalej. Je to ďalšia teda podmnožina tej definície krvnej skupiny, či teda je RH pozitívny a negatívny. Čo ste zistili? No tak my jsme odhalili, proč ty dvě skupiny jsou a proč jsou hlavně v jedné populaci, proč teda v jedné zemi jsou lidi, kteří jsou, část z nich je RH negativní, to je asi 16% tady v té části Evropy, a část je RH pozitivní. Jo, a to komplikuje potom doktorům ty transfuze krve a dělá to ty problémy při porodu, když se RH negativní ženě by měl narodit RH pozitivní potomek, tak ji naimunizuje proti tomu ty RH pozitivitě a jednak to dítě může být poškozený, ale hlavně ty další děti by mohly být poškozený. To už se dneska umí tomu předcházet, jo? Ale bývala to velká komplikace. No a to je divný, proč teda jsou tyhle ty dvě skupiny jako lidí pohromadě, proč tomu tak je. Nevědělo se to, teoreticky by měli být buď všichni pozitivní nebo negativní. No a my jsme zjistili, proč to tak je. Prostě člověk, který má jednu variantu genu pro RH negativitu a druhou od tatínka třeba zdědil geny pro RH negativitu a od maminky gen pro RH pozitivitu, tak to je takzvaný heterozygot, má v obě možnosti jako v sobě, tak jsme zjistili, že má mnohem lepší zdraví než ty, který mají buď oba geny pro RH pozitivitu nebo oba geny pro RH negativitu. Prostě je mnohem zdravější, jak po fyzické stránce, tak třeba i po psychické stránce. Takže tohle to jsme nedávno odpublikovali, tenhle ten článek, a jsem zvědav, co na to teda kolegové v zahraničí, a jestli to třeba pomůže vyřešit tu záhadu, k čemu vlastně je RH faktor. Protože to zatím nevíme. Víme, že je to nějaká pumpa pro jonty, která sedí na membráně krvinek červených, ale vůbec nevíme biologickou roli. Takže teďkon možná, to když jsme odhalili tady, tak třeba se povede zjistit, i k čemu vlastně ten RH faktor, tu molekulu, máme. Pán profesor, každý na závěr našeho rozhovoru může něco odkázat našim divákům. Nech se páči. Tak tady je to jednoduchý. Prosím vás, neblázněte a běžte se co nejrychleji naočkovat. A kdo jste už víc jak půl roku po druhý dávce, po dokončení očkování, nebo kdo jste jenom po prodělání covidu, tak se běžte naočkovat taky. Prostě je potřeba ten booster, aby se vrátila ta imunita na tu hodnotu, kterou jste měli
bezprostředně po tom očkování. Opravdu je to záležitost života. Vykašlete si na nějaký hloupý povídání o svobodě a o ovcích a já nevím, o všem. Vykašlete se na to, že vám to doporučují třeba politici, který nemáte rádi. Prostě jde o váš život, že vás to zachránit. Ďakujem za rozhovor. Prosím.